strašně tvrdohlava, ale je naprosto úžasná, skvělá a strašně jí miluju. Pro mě asi právě v životě možná byla vždycky trošku takový protiklad, ale se kterým jsme se i zároveň dostatečně doplňovali, takže jsme se mohli inspirovat vlastně trošičku. Vzájemná inspirace. My se vzájemně prostě inspirujeme k tomu, co děláme. Ríšo, výborně. Tobíku, rychle se posaď. Já jsem od malička vyrůstala v nějakém výtvarnu, protože máma je výtvarnice. A dědeček byl taky, ale nikdy mě do toho nikdo nenutil, jakoby všude nějaký to kreativní prostředí bylo kolem mě. Kreslením totiž, to abych pravdu řekla, tak já jsem samozřejmě si se svýma dětma jako kreslila, když byli malí, protože teda umím, tak to je taková jako hezká hra, že se to dá sdílet, ale je fakt, že s Eliškou vlastně, když byla malinká, co byly asi 4 roky, tak si s ní docela hodně kreslil můj táta, který byl právě výtvarník a hodně ilustroval a opravdu byl výborný kreslíř, ale myslím si, že tady ten proces té společné zábavy a právě teda společného kreslení s tím mým tátou asi v ní zanechal hodně velký stopy. Máma nás tam vždycky nějak zaměstnala v tom mém ateliéru, aby jsme si dělali úplně cokoliv. 16 jsem onemocněla nádorovým onemocněním a ocitla jsem se s mámou na onkologii. A vůbec jsem vlastně nevěděla, kde jsem, co to znamená onkologie. A postupně se mi začalo dostávat informací, že teda jsem nemocná, že se budu léčit, že to může trvat relativně dlouho, třeba rok a i víc. Že nebudu moct mezi lidi, to znamená třeba ani do školy, takže individuální výuka, ale že se budou snažit co nejvíc mě pouštět domů, abych nemusela ležet v nemocnici, což bylo docela příjemný. Takže vlastně vy jako to dítě žijete v tom, že jste nemocný, ale že s váma teďka ty doktoři budou pracovat a budou vás léčit a že pokud všechno dobře dopadne, tak to dopadne dobře. No tak jsem se začala léčit a řekla jsem si, že se prostě vyléčím. To byla pro mě taková horší chřipka, která bude trvat o něco díl než ta normální. A třeba dospěláci, kteří právě mají tu rakovinu vmontovanou do toho mozku, takže to je to nejhorší a že se s tím nedá bojovat a že to vzdají úplně od začátku je prostě špatně. A mají se od těch dětí co učit. Tak já jsem obecně takový trochu optimističtější typ člověka, takže to ve mně ku podivu zůstalo i při té nemoci a máma to samozřejmě i všichni jako rodina a kolem lidi to brali asi úplně jinak než já, což je logický, ale nedávali mi to najevo. Bylo na snadě, že ten život nějakým způsobem obohatit, aby se teda převedla ta pozornost od ní a od té její nemoci. První nápad to bylo štěně. To štěně prostě přinese do té rodiny neuvěřitelnou energii. Další věc, že jsme se snažili, jak to aspoň trochu šlo, žít v podstatě stejně aktivně nebo stejně bohatě. Pořád něco organizovat, setkávat se s lidma, jezdit někam, když to aspoň trochu šlo. A pak mi jednou táta přinesl grafický tablet, takovou tu destičku, teď tady nemám nikde. A já jsem si to připojila k Photoshopu a vlastně jsem vůbec nevěděla, co mám kreslit. Neměla jsem žádný podnět. A napadlo mě, že si tam dám fotku a zkusím nějakým způsobem reagovat na tu fotku. Nějak to se mnou zůstalo doteď, protože mě to baví, jak to pojímá tu realistickou část toho, co my furt vidíme a nějakou tu dětskost, která ve mně určitě furt je.
byl jsem zúčastněný tím, že samozřejmě prostě, když jsme byli o víkendech doma, tak jsme si hráli cokoliv, hráli jsme na počítači společně, soupeřili jsme sice pořád, ale vlastně jsem asi dělal celou dobu jakoby nic, vlastně bylo to přirozený, jak kdyby Segra byla skoro zdravá, si myslím. Takže po roce a čtvrt jsem úspěšně ukončila léčbu a zatím to vypadá dobře. Paradoxně mi to do života dalo úplně strašně moc a vlastně jsem docela vděčná za to, že se to stalo, protože mi to trošku přeházelo o hodnoty a vnímání toho, že jsem tady na tom světě a že se můžu trochu užívat a ne se zabývat nějakýma kravinama, který furt všichni kolem mě řešejí. Jedno léto jsem se vydala do New Yorku. Abych se tam jenom neflákala, tak táta řekl něco v tom stylu, že bych mohla třeba tam něco dělat taky, tak jsem si našla workshop 3D animace na New York Film Academy. Protože mě to trochu zajímalo, ale to 3Dčko je takový mimo mě, trošku se mi to moc nelíbí. Ale spíš mi přišlo daleko zajímavější to město, ve kterém jsme se pohybovali. A tím, že jsem tam bydlela u New Yorkčanů a žila jsem vlastně ten život s nima, tak jsem se do toho města zamilovala ještě víc, než kdybych tam byla jenom jako turista. A přijela jsem domů a hrozně se mi potom stejskalo a hledala jsem si po Instagramu všude fotky těch míst, kde jsme byli. A vlastně jsem vrátila jsem se k tomu dokreslování těch fotek a začala jsem kreslit do toho New Yorku nějaký ten svůj zvěřinec. Protože mi tam něco jsem tam chtěla jakoby dát ze sebe, že jsem si ty fotky jako byly skvělý a že jsem si chtěla s tím New Yorkem nějak víc spojit. Už ani nevím, proč mě napadlo si založit na to Instagramový účet, ale nějak mě to napadlo a tam se strhla úplně neskutečná vlna různý jako kolaborace s lidma z New Yorku, kteří tam žijou a fotějí, anebo i třeba jenom turisti, kteří tam byli na návštěvě. A tak mi řekli posílat fotky, jestli by jim to nechci dokreslit, nebo já jsem si našla fotku a napsala jsem, hele, nemůžu si tady půjčit tuhle fotku, já ji trošku poupravím. No a fakt se to rozjelo neskutečně a já jsem furt jenom sledovala ty čísla, které mě vlastně hrozně jako dávali drive do toho tvořit dál. Jakože to byl takový skvělý odrazový můstek pro mě, protože ten feedback byl okamžitý a okamžitě jsem jako věděla, jestli si to těm lidem líbí nebo ne. No rozjelo se to hrozně a vlastně pak na základě toho instagramového účtu, který začínalo sledovat docela ujetý množství lidí, mi začaly přicházet takový nabídky jako Jamie Oliver a Vogue magazín a já jsem jenom na ty maily koukala a říkám, ty vole, co se to děje? Celá spolupráce s Jamiem Oliverem je taková hodně nafouknutá, hlavně médiama a vlastně to zase tak velký díl nebyl. No, jo, ne, nevím, tak jako by samozřejmě, že to je skvělý, že ta spolupráce vznikla a já jsem v tu chvíli, co jsem to dělala, tak jsem byla nadšená, že mě k tomu oslovil.
protože s mámou miluje, máme všechny kuchařky doma a máma ho furt potřebuje zvát na chalupu k nám, aby se přijel podívat. Ale já jsem se s ním nikdy osobně neviděla, všechno probíhalo po mailu. Jednou, když jsem dala na Facebook, ne, na Instagram obrázek, kterýmu jsem říkala Pulp Fiction, tak se mi ozvala redaktorka z newyorského Metro magazínu, takový ten plátek, co se dává v metru zadarmo, že se mnou chce udělat krátký rozhovor a že by ráda tu fotku dala na titulní stranu toho magazínu, což bylo crazy, protože prostě v New Yorku to metro má v ruce jako miliony lidí a já jsem tak jako ten den, co to vyšlo, tak já jsem seděla v Písku ve škole, jenom jsem si představovala, jak všichni chodí v tom metru a berou si ten obrázek a koukají na to, tak to bylo takový vtipný. No a ještě ten večer na základě tyhletý publikace mi volal ředitel New York Film Academy, který mi nabídl, jestli bych pro něj nechtěla v New Yorku pracovat. On si na mě asi půl roku počkal, pak jsem vyřešila všechny papíry, co byly potřeba, víza a všechno a odjela tam pracovat. Ta práce byla klasický office job 9 to 5. Tak jsem se po 3/4 roce rozhodla, že z té práce odejdu. A jela jsem domů na léto a zjistila jsem, že už se mi nechci zpátky. Protože jsem se zamilovala tady do toho zvířete. Já strašně nerada vysvětluju, co je na mých obrázcích, protože mě baví to, že ty lidi, kteří k tomu přijdou, si to musí vymyslet sami. A nutí je to k nějaký kreativitě.